Zdravím všechny příznivce Max Power League. Mám ještě menší kontrola zvuku, ano, vypadá to skvěle. Ano, ano, dobré. Takže ještě jednou vás všechny zdravím při tomto testovacím závodě série V8 Supercars, která na mimochodem začíná, nemýlím-li se, za 14 dní v Adelaide. Tak tady v Austrálii si vyzkoušíme jeden závod testovací, otestovat mod. Hned úvodem musím říct, skiny, co vidíte teď, to jsou zonické sezony a ty se hodně promění v sezóně 2012, ale to u nás vyjde až, řekněme, s opravným pečem. No, jestli si o pořadí do startu tohoto závodu rozdali v top 10 shoutout, můžeme se podívat na průběžné pořadí, tam je zatím první Vojta Polesný, druhý Ondra Zaleš, ostatně vidíte, Vlado Zubaj, no, Patrik Novotný, no, to jsou kandidáti na titul, a zatím je to jen test race, Pavel Jankovič, David Čimoník, dokonce i ten je na dráze, no tak, doufejme, že se zúčastní sezony. Honza Luňáček, zítra bude mít premiéru ve velké ceně Malajzie F1 Pro. Jakub Krafek, Tomáš Labák, Rado Rehora. Bartoň, přiznám se, jméno teď nevím. Petr Kulhán taky zkouší tuhle sérii. Aležanik, nováček, který pojede tuhle sérii. Tomáš Labák. Martin Sandra. Tu já. A Víťa Vácha, tady 16. Nutno podotknout, že tenhle borec nemá vůbec netestováno. Zkouší to takzvaně na blinda. Je to testovací závod, to může. Vidíte sami, jak si ou, ale nádherné modely aut. Řekněme, že do prvního ostrého závodu ještě nacvičíme nějaké ty lepší kamerky, než vám ukážeme dnes. A to zejména kokpit. Ale to jen tak, na co se máte těšit. Závod vypsán na 18 kol a jak mě bylo řečeno, je samotným jezdci určitě na jeden pit zajet musí. Tohle nebyla doslovná citace, no jsem zvědavý, jak se závod bude vyvíjet a hlavně jakou podívanou nám jezdci předvedou. Jenom znovu připomínám, jedná se pouze o test race, takže pouze se bavte a bavme se všichni. Takže jdeme na to. Pohledem na Ondru Zaleše. A červená světla rozsvěcena. A je odstartováno! A vypadá to, že Vojta... Ne, Ondra Zaleš, dobrý start a možná půjde před Vojtu Polesného. Jak to za Ondrou vypadá? Tady bok po boku do první zatáčky Vojta versus Ondra a Ondrovi to vyšlo. Tady vidíme, Zlato Zubaj se dere před Ondru Zaleše, zkouší to z levé strany. No, Ondra Zaleš po první zatáčce vybojoval si pěkný místo. O, a tam Patrik Novotný, vidíte, v problému. Tenhle mod je opravdu náročný a opravdu je třeba na to hodně testovat. Ondra Zaleš, mistr loňské sezóny, uhájil svou pozici. Jak máme dále pořadí? Čtvrtý Pavel Jankovič a za ním už, řekněme, drobnější, větší mezera. Ale pojďme rychle na čelo, ano, Vlado Zubaj, vidíte, sami už vykukuje a tady zkouší útok na Ondru Zaleše, no. Bez kontaktu, Ondra mu tam nechal, těžko říct, asi probrzdil, nebo nedobrzdil dobře, anebo chtěl být tak opatrný, každopádně nechal tam víc místa, než bylo zdravo a Vlado Zubaj jde. A Vlado Zubaj, super, no. A Vlado Zubaj jde před Ondru Zaleše. A třetí Vojta Polesný tam zezadu číhá. Vidíte, velmi těsné dobrzdění téhle dvojičky. Pojďme rychle, co se děje vzadu startovního pole. Tady Martin Sandra, za ním už jeho fordácký kolega Patrik Novotný, který tam v té třetí zatáčce okruhu měl problém. A teď vidíme jeden další Ford Irvine Racing.
No, tady se to male. Sandra versus Novotný, bok po boku, ještě rychle zkontrolujeme čelo, co v první zatáčce, ne. A pojďme zpátky na Martina Sandru. Tady ho máme. Který se nedostal, no, hodně ztratil na té rovince, na to, že při výjezdu tam byli bok po boku vedle Patrika. Těžko říct, čím to bylo. A tady vidíme těžké brzdné manévry. Viděli jste sami. Viděli jste sami. Tady se pojďme vrátit ještě ze zadního pohledu. Vlada Zuba je. Tady. Teď sledujte za drift Ondry Zaleše při tom výjezdu. Jak mu tam ta záď úplně uklouzla. Nádherný manévr. No, manévr. Myslím, že tak sám to asi nechtěl. Takže zpátky do live a vidíme, že čelo se nám zatím ustálilo, jakoby a tam už nám, kdo pak to, Patrik Novotný, ano, tady ho máme. Zkouší útok, kdo pak to tam je. To zatím průběžné pořadí závodů. Ano, Patrik Novotný versus Petr Kulan. Poznání pomalejší průjezd, než s F1-čkou. Tady by to Patrik mohl zkusit, vidíte sami, že se přibližuje Petrovi Kulhanovi zezadu, ale vystrkuje růžky. No, tohle asi vyjde. Tohle asi vyjde, no, bok po boku na vjezdu, a vidíte, Patrikovi to uklouzlo. A tady měl pořád lepší nájezd, no. Tak Petr Kulhan si to zkušeně pohlídal. Tady Patrik Novotný opět. Vzrušující a nervy drásající souboj, i když je to for fun. Vlado Zuba je nejrychlejší kolo, Tool Holden Racing. Tak co Patrik Novotný tady předvede na konci cílové rovinky? Po té chybě v úvodu závodu rozhodně má co dohánět. Oua, Petr Kula, no tak! Tak tohle bylo nádherné, pojďme. Pojďme si ho trochu vrátit. A tady to máme, tohle pojďme do replaye, tohle byl nádherný moment, ne však pro Petra Kulhana. Tenhle driftík, pokus o drift, průjezd, no tady, možná Patrik. Řekněme, že ho tam možná trošku přiklepl, jinak by to Petr zřejmě ustál. Těžko říct, ale zajímavý manévr, trošku to připomínalo F1 v podání Vaška Jankovského, který tam taky skončil v kačírku, byť trošku jiným způsobem. No. Třetí, Vojta Polesný, za ním. Takhle daleko, Pavel Jankovič. A Pavel Jankovič je ten, na kterého bych se rád zaměřil. Tady David Šimoník. Takhle z jeho předního narazníku vypadá zadek Pavla Jankoviče, teda jeho vozu. A tam kdosi, ne kdosi, to byl Ondra Zaleš v problémech. Tohle se pojďme podívat, co se tam Ondrovi přihodilo. Tady to uvidíme. Tady mu to uklouzlo na té travě, no, štrejchl si tam ale. Může být rád, že ještě v závodě vůbec pokračuje. Tady takhle chce Pavel Jankovič a David Šimoník se před něho dostali. Zpátky do Reálu. A tady David Šimoník. Dokonce dělá chybu. Takže opakování matka moudrosti. Pojďme se po tomhle souboji podívat, co se tam Davidovi stalo. A Jakub Kráfek, ano, zřejmě tady nádherný boj. Bok po boku, ale rychle tady, uvidíme co se, příliš plynu na výjezdu, taky. Potlouchli to tam o trošku víc než Ondra Zaleš. A tady už zpátky v Reálu. A Ondra Zaleš a to by měl být Honza Luňáček, který teď trošku přišťouchl Ondru Zaleše zezadu. To zkouší na Davida Šimoníka. To je boj, přiznám se, že teď nejsem zcela v obraze, to byl boj o šestou pozici, ano. David Šimoník, jeho zadní nárazník. 15 kol do konce.
musím podotknout, že tenhle mod, jestli si hodně pochvaluji, je, řekněme, o asi tak o 5 kroků blíž k reálu, než ten předchozí, a je opravdu jezdec musí mít natrénováno, aby se s autem zžil a zajížděl dobré časy. A tahle těžká fyzika, říkejme ji v uvozovkách těžká, kluky prostě baví. A zatím bych řekl, že to vidí a užívají si to. Pavel Jankovič tady v souboji. Kdo pak to je? S Ondrou Zalešem, takže trošku omluva, ten Vodafone, to tam nebyl Ondra Zaleš, kterého jsem asi tak v posledních dvou kolech tamhle vzadu ho vidíme na nájezdu na rovinku. To nebyl Vodafone Ondry Zaleše, nejbrž Rada Rehory. Doufám, že i v této informaci se nemýlím. Takže velká omluva za tohle malé faux pas. No. A jak to teda vidí? Ondra Zaleš. Sami jste viděli z těchto krásných onboardů, jak moc jezdci musí být na výjezdu a při brzdění opatrní, jak na plynu, tak na brzdách, protože ty auta jsou opravdu neposedné. A tam vidíme, kdo pak to bliká. Vojta Polasnina, Vlada Zubaje, no, jakoby upozorňoval. Nedívej se na ně, dívej se na nás, budem bojovat. Tak uvidíme, co kluci předvedou. Pojďme se podívat na strategii posledních, no strategii, na poslední časy. Avšak přiznám, vidíte, jak Vlado Zubaj musí korigovat. A na tato statistika nás zajímá, nejrychlejší kolo zatím Vlado Zubaj, o 6 desetin lepší než Vojta Polasný. Neuvěřitelné. Podívejte se, co jezdí Vlado a co ostatní. Takže s ním Vojta drží krok. Gas and Gear. Ale POC Vojty Polasného. Tady Vlado Zubaj, drobná chybka, byl čtyřší v tom výjezdu a tohle je dobře pro nás, protože my zřejmě uvidíme souboj, ze kterého by podle těchto obrázků měl vyjít lépe Vojta Polasný, ale obrázky nevždy mluví pravdu. A Vlado Zubaj to uhájil. Ale na obranu Vlada Zubaje, nebo na Vojty Polasného, musím říct, že tam šel opravdu velmi opatrně. Mohl klidně brzdit ještě o nějaký ten kousíček pozdějc a taky by to tak vypadalo. Vidět opět vjezd na rovinku v podání Vlada Zuba, hodně neklidný, hodně neklidný. No uvidíme, zdali pak Vojta toho zkusí využít. Vojta je, řekněme, by to tak nevypadá, v
v čase na kolo o něco pomalejší, ale Vlado svou, řekněme, přemírou snahy to auto dostává do stavů, které ani on sám nechce. Vidíte teď, jak je agresivní na brzdách. Hodně dlouhá kouřová stopa. No, tohle by Vlado možná měl do sezóny, má na to 14 dní vypilovat, protože tyhle ty chybičky ho stojí důležité desetinky a jeho důležitou rychlost. No ale pojďme rychle proletět startovní listinu. Kdo, kde, jak a dále. Vítěvach 8. příčka. Tady Aleš Hanek, to bude nováček. A nemýlím se, první Ford ve startovním pořadí. Tady Petr Kulhanáš. Patrik Novotný. Honza Luňáček. Tomáš Labák, musím přiznat, Wilson Security, opravdu pěkné auto a přišli jsme, dalo by se říct, v pravou chvíli. Tomáš Labák tady nezvládl ten nájezd a teď má problémy, vidíte sami, se dostat z toho kačírku, pojďme do opakovaného záběru. Aspoň něco se tady děje. No no, tady si štrejchl o zeď, ale hlavně jeho levá strana auta se dostala na trávu a tam už to nebrzdí tak, jak by mělo. A tohle trápení už trošku asi přeskočíme. Ne, vychutnáme si ho. Tady tak se dostal, ale hodně ztratili, až 15. Takže co na čele? Tam je stále Vlado Zuba, za ním krouží v těsném rozestupu Vojta Polesný. Pojďme ještě na statistiku. No, tohle jsou nejrychlejší kola. Když už, tak už si je tam necháme. Ale zajímá nás strategie pistopů. A hlavně mě zajímá především Patrik Novotný, zdáli pak nebyl už na svém povinném pitu. Zatím to. Nikdo z první osmičky tam nebyl. Ostatně vidíte to sami. Bartoň, Novotný a Luňáček, ano. Těžko říct za strategie. Či nutné pity povinné. V tom smyslu, jakože urazili si něco nebo tak. Uvidíme. Tenhle moc, co jsem tak slyšel, má i dobrou. Tady Ondra Zaleš to pak dělal. Pojďme do replaye. Má i dobrou damage. Nechci být škodolibý, ale mohli bychom se o ní dneska přesvědčit. Vůbec bych se nezlobil na nějaký ten přední spoilerík venku. Tady efektivní podklouznutí. Myslím, že v sezóně jich uvidíme asi hodně. Ale s touhle fyzikou. S touhle fyzikou, no, to bude lahoda. O takové manévry nebude nouze. A nutno podotknout, že byť to není žádné předjíždění, ale i takové situace na trati se mi líbí. Takže aktuální pořadí našeho testovacího závodu, ve kterém, doufám si říct, zatím pokračují všichni jezdci. No a my bychom mohli dokonce vyzkoušet i nějaký to, nějakou tu týmovou vysílačku. Pojďme asi zkusit. Tohle jezdce Vlada Zubaje. Vlado, puš to maximál, vítej. Nazdar. Můžeš mluvit v ostrém závodním tempu. No, zkusím. Trošku si podjel Vojtovi. Potřebujeme tě přibrzdit. Jak se ti zatím líbí závod? No, je to dobré. Na tu jednu chybu, co jsem urobil, ale zatím je to dobré. Už pneumatiky nedrží jako na začátku, ale dá se jazdit. Díky, vrátím ti, abys se pak nevymlouval, že to bylo díky mně. Dobře. Ano, i takovéhle pokecíky uslyšíte v nadcházející sezóně V8 Supercars. Ale samozřejmě, ne v ostrém závodním tempu, pouze za výjezdu safety carů si vyspovídáme většinu jezdců. Takže i tohle vás čeká v nové sezóně.
No pojďme trošku dále. Na nějaký... přicházíme v pravý čas, souboj Kuba Krafek. A to by měl být, ano, ne, to by měl být, to je David Čimoník. No, který tady hodně dotírá. Na čtvrtou příčku Jakuba Krafka. Který se dá říct, že podědil tohle Pepsi Max Crew po Petrovi Zoubkovi, který... tady kontakt, no! Tohle se určitě dáme ze záznamu a vidíte, David Čimoník sportovně čeká, ale pojďme přijít na to, nebo zkusme rozlousknout, čí to byla vina. Zdálo se mi, že Jakub tam až příliš naježděl Davidovi do stopy. Ano. Ne, tohle nebyla Davidova chyba, tohle byla Kubova. Teda dle mého názoru alespoň. A oba jezdci míří do boxu, tak uvidíme, co mechanici předvedou. Tohle bude zajímavá konfrontace. A vůbec zjištění, jak dlouhá zastávka tady může být. Takže pojďme na to, pojďme zjišťovat. Kuba Krafek, no, velmi těsné stání u svých mechaniků. Vidíme to, vidíte, jak mechanici pracují, pokud je nevidíte, tak jste si asi nenasadili 3D brýle a už mě to moc kecá. Ale David Čimoník se tohle zastavkou dostává před Jakuba Krafka, no tak. Těžko říct, zdali pak tam neopravoval, neměnil něco, co Jakub, jo, každopádně zajímavý moment závodu a předjetí na boxy. Radši bychom ovšem viděli v trati. Nebo během závodu, takže v souboji. Přesněji řečeno. Takže pojďme proletět pořadí. Vítěz Vácha čtvrtý. Aleš Hanik. Ne, omlouvám se, tohle není Aleš Hanik, ale Aleš Hanik. Tohle se mě s plete s Hanikem z Green Hell. Takže Aleš Hanik. Pokud jsem ho takhle ještě špatně nazval několikrát vepředu, tak teď přichází má omluva za všechny tyhle prohřešky. Devátá příčka, Patrik Novotný. Tam jste viděli krásný detailní záběr na jakoby zadní difuzor tohohle vozu, i když teď nejsem si zcela jist, zdali pak mají difuzory. Zkusíme vyspovídat ještě Patrika Novotného, ale nejdřív proletíme pořadí, kdo, kdy, kde, jak. Martin Sandra, Rado Rehora, Honza Luňáček, Tomáš Labák. No tady už nikdo. Kdo nás zajímá? Pojďme na průběžné pořadí. No a vidíte, jak Pavel Jankovič se pere s jeho vozem. Těžko říct, že jestli má tak světé pneumatiky, anebo opravdu to auto není tak úplně je nějaké poškozené. Tohle byla ta původní myšlenka, kterou jsem chtěl říct. Vidíte, další problém. A Aleš Hnik a Rado Rehora, nebo Ondra Zeleš. Těžko říct, kdo tam byl v boxech. Každopádně Patrik Novotný, šestá pozice, tady trošku delší. To je Jakub Krafek. A vůbec máme sledovat množství nebo souboj Ford versus Holden, tak většina jezdců tady jede s Holdenama. Pokud počítám správně, tak pouze 3 Fordy jsou na této trati, jinak zbytek Holdeny. Což by bylo pro vývoj sezony hodně špatné, protože by tam nebylo, řekněme,
mě ta rivalita, protože 3 versus 3 proti 10, to je asi o poháru konstruktorů už je rozhodnuto dříve, než začne první závod. No i když zázraky se dějí a stát se zázrak tohoto typu, že Ford by ve 3 lidech ku proti 10 holdnům vyhrál pohár konstruktorů, by bylo něco. A myslím si, že jestli Holdnům by to hodně dlouho rozdýchávali. No každopádně, za Jakubem Kravkem by tam měl být. No, Jakub Kravek tady zkouší útok na... Teď se přiznám, nevím tyhle... Měl by to být Vítě Vácha, nemýlím-li se. A... No pojďme to zkusit v grafice. Tak jako Kravek je tady, tak kdo pak se tam pere? Vítě Vácha je tady. Tak teď se přiznám, že jsem trošku mimo mísu. Ondra Zaleš. Ale koho pak to předjížděl? Petr Kulhan v boxech. No přiznám se, že teď jsem naprosto mimo mísu. Bartoň. Přiznám se, neznám to jméno. Tuši z boku, nebo od boku bych střelil Kamil, ale opravdu nechci typovat. Takže nikoli Kuba Kravek, ale Bartoň. Zřejmě Kamil to tady zkouší a tohle do nové sezóny musíme trošku vychytat. Tyhle ty skiny. Kdo je kdo. Ale nebojte, všechno půjde tak, jak má. A všechno se vychytá. Takže jak jsme na tom se zastávkama v boxech? Vojta Polesný u svých mechaniků. Vezmeme si ho k nám. Vojto, vítej v liveu. Čau. Něco nám řekni k závodu, jak se ti zatím líbí. Je to paráda, teďka jsem zkoušel odjet co nejdelší vzdálenost na kratší směsi, ale nějak to prostě odešlo dřív, než jsem počítal. Tak jsme to teďka dožen. Konkurence ti děkuje za, řekněme, odhalení strategie. Díky prozatím. Díky. Takže Vojta Polesný jde dohánět ztrátu. Uvidíme, zdali pak něco dožene, protože ta ztráta je mílová. Tady už ta slibovaná strategie pitstopu. Vítě Vácha zatím první. Tady ho vidíme. Avšak nebyl ještě u svých mechaniků. Za to Radore Horovi a Honzovi Luňáčkovi se tam až líbilo moc. Už dvakrát byl u svých mechaniků. I pneumatiky budou alfou a omegou tyhle ty sezony. Stejně jako v F1. No uvidíme. Každopádně Vítě Vácha první. Vlado Zubajov samocený, Vojta Polesný, Pavel Jankovič, Kuba Kravek, nebo Jakub Kravek, Patrik Novotný. Za ním je Ondra Zaleš. My jsme zkusili Patrika Novotného k nám do komentátorského stanoviště. O, zrovna tam se dělo. Můžeme se ještě podívat na drobné problémy Patrika Novotného, které přišly, že řekněme, v tyhle ty zatáčce, která bude následovat. Nebo na jejím výjezdu spíš tady, ano, vidíte, musel kočírovat svůj vůz, ale vše nádherně ustál. I bez kontaktu s bariérou. A Vítě Vácha stále na trati. Jak vypadá klasifikace nejrychlejších časů? Tohle jsou poslední časy. No, o 3 vteřiny pomalejší než... Jezde za ním Vojta Polesný.
Tato statistika nás zajímá. Vlado Zubaj, Pavel Jankovič už druhý na nejrychlejší kolo, ale pouze o 5000. No a Víťa Vácha, vidíte, ty gumy už jsou zřejmě hodně, hodně jeté. A proto už asi nedrží a to auto už je v zatáčkách tak široké. Vidíte sami, a Vlado Zubaj se začíná přibližovat mílovými kroky. Podle série zatáček by se, předpokládám, Vlado Zubaj opět měl přiblížit Víťovi, protože Víťovi evidentně ty pneumatiky nedrží, vidíte to sami! Opět stál minimálně polovinu délky než před tou zatáčkou. A Víťa Vácha by měl co nejdřív zajet do boxu. A otázka zní, stihne Vlado předjet Víťu ještě než zajede do boxu? I když Víťa bude zajíždět v tomhle kole. Vypadá to, že ano! A nebo ne? Musel Vlado ujíbat. Nestihl to, ale Víťa nezajíždí a nezajíždí do boxu. Chce to zřejmě odjet na jednu, no ne, na jednu zastávku by to odjet nemělo jít. A tady vidíte, Víťa chce potrápit Vlada Zubaje. Loňského vícemistra, nemýlím-li se. No a tohle by Vladovi asi zřejmě na brzdy už vyjít mohlo. A sympatický výkon zatím od Víti Váchy, který v podstatě nemá nic natrénovaného na tenhle závod. Přišel, viděl, sednul, jel. Takový plug and play v akci. Tady předjíždění okolo. To by měl být zřejmě Bartoň, ano, no krásně pustil. Musel jít trošku mimo trať. Nemusel, avšak šel. Teď pojďme na průběžné pořadí jezdců. Zubaj, Vácha, Polsný, Jankovič. Čtyři kola do konce. A Víťa Vácha to zřejmě riskne na tu jednu zastávku. No jsem zvědavý. Zdali pak mu to vyjde. Tady ho máme. Tady Jakub Krafek. No a tady Patrik Novotný versus Ondra Zaleš. Přišli jsme právě včas, kdy se Ondra dostal před Patrika, pojďme zpátky do repleje. Tady Ondra zkoušel útok na Patrika. Oba dva hodně zajímavě na brzdy, řekněme to tak. Tady měl Patrik lepší nájezdovou stopu, ale na tom výjezdu byl rychlejší Ondra a krásně zkušeně Patrika předjel. Nenadarmo je. No a tady jsme zpátky v liveu a Patrik je opět před Ondrou. No, Ondra dělá chyby. Tu jeho osudovou jsme zřejmě neviděli. Když se Patrik dostal zpátky před Ondru, velká škoda. Rado Rehora. Měl by být novou, nebo novou, staronovou týmovou dvojkou. I když to označení dvojky bych moc nebral v potaz. Ondry Zaleše nastoupil i do té loňské sezony, ale tu neodjel úplně celou. Nebo po prvních několika závodech to takzvaně vypustil. Už neznám přesný důvod. No, Vlado Zubaj, jestli mu to takhle půjde i v sezóně, no tak jeho vystíněný titul V8 Supercars šampiona má hodně blízko na dosah, ale nepředbíhem je tohle pouze testovací závoda. Až první trať v Adelaide, která by měla být streamována za 14 dní live, jak v pátek, tak v sobotu, uvidíme. Druhý Vojta Polsný, další z kandidátů na titul. Pavel Jankovič. Jakub Krafek. Patrik Novotný, další z kandidátů na titul. Ono jich je víc, Víťa Vácha. Ale ten asi sezonu jezdit nebude. My svým dnešním výkonem by si v členství ve skupině V8 Supercars určitě, řekněme, zasloužil.
Tady je Ondra Zaleš, tak to bylo Radore Hora. Ondra Zaleš znovu na... v boxech. A stihl to před devátým Honzou Nuňáčkem. A ještě Aleš Hnyk v boxech, no tak. Těžko říct, asi jde o nejrychlejší kolo zajetí. A nebo kluci prostě chtějí. Nebo už se s tím tak nedalo jet. Těžko říct. Martin Sandra. Bartoň a za ním Tomáš Labák. Který ještě možná něco zkusí na předjetí. Tak ne. Tomáš Labák je až tady. Tak to bylo naivné, není ode mě si myslel. David Čemeník už to zabalil. Aleš Hnyk. To je pouštění Martina Sandry okolo. Konkrétně Vlada Zubare. Tu se světle mety blízkalo. Jako nikdy předtím. No tady se mrkneme na ten pouštěcí manévr, nazveme to tak. Ano, nádherný. Ale kdo a proč tady blikal? Tak... V opakovaném záběru nikdo neblikal, těžko říct. Drobná chybička. No, poslední dvě kola do konce, nějaké tři minuty. Uvidíme, co kluci ještě předvedou, zdali pak něco předvedou. Chtěl by to ještě nějaký souboj. A doufejme, že si to aspoň skovávají na sezónu. A je Patrik Novotný, jako by mě slyšela, trošku malá kulturní vložka pro Mountfieldiáky. A nebo jak to posekat i bez sekačky. Vítěz Machals, chválně se podívám na tu strategii pitstopů. Aha. Tady to máme. Zatím všichni na pitech. A Vitvachu jsem tady tak nějak neviděl. Je to možné? Ne, Vitvacha je jeden pitstop, takže opravdu se to nedalo odjet bez pitstopu. A poslední kolo patří zřejmě vítězí. V tom je tento muž z toolu Holden Racing, Vlado Zubaj. Který pocit, který zažije zhruba za 3/4 kola, by určitě rád zažil i v prvním a druhém závodě v Adelaide. A udělal si dobrou výchozí pozici pro následujících hodně moc závodů v boji od Tour šampiona. No uvidíme. Což teda Vlado Zubaj. Tady aktuální průběžné pořadí, v kterém zřejmě už jezdci protnou cílovou pásku. A my si Vlada Zubaje dáme k nám dole. Vlado, nelekej se. Slyšíme se. Ano. Chtěl bych tě poprosit. Po průjezdu cílem nám předveď tvoji radost. Ne, můžu zakrotit. Jakoby to byl poslední závod, v kterém vyhráváš a obod předstihuješ v celém šampionátu Ondru Zaleše. Vždy se do toho pocitu, čekáme. Já nic neslyším. Juhu, yes, we win! We are champions, yes! Tak tohle si... díky, ale tohle si necháš po sezóně. Druhý side. Tak
take your side. Já tě hodím zpátky na vrch, někoho si sem veznu. Jo jo, dík. No, komi si sem vezneme? Vojtu Polesného. A ne, toho ne. Ten už tady byl. Pavel Jankovič, to máme, máme na TeamSpeaku, a ten asi nebude chtít mluvit. Pojďme najít. Vidíte výsledky, v kterým testovací závod dle mého názoru skončil až hodně dobře, protože jediný, kdo nedojel, je David Šimoník, nemýlím-li se, a důvod jeho nedojetí zcela neznám. Zřejmě ho to nebavilo. A nebo tam byla nějaká kolize, těžko říct. No a Fordy dostali, řekněme, slušně řečeno, trošku na prdel. Tady Vlado Zubaj myslí na fanoušky, na diváky. Jeho radost nezná mezi, slyšeli jste to sami po projetí cílem. No už se těším na první závod v Adelaide v Austrálii. A popravdě měl by být tenhle, pokud se nestane nic, ne, no prostě, měl by tenhle závod být streamován za 14 dní. A ještě se podívejme na druhého, Vojtu Polesného, a třetího, Pavla Jankoviče. Ondrovi Zalešovi se tenhle závod příliš nepoved. Ale jediné, co může těšit, a tady nám jeden z, to bude zřejmě Ondra Zaleš, ukazuje, jak auto vypadá bez předního spoileru, tak jsme se nakonec dočkali. A tady Vlado Zuba, jo, pět děví. Baví diváky. Vlado, ty toho máš snad málo dneska. Třeba si to užíš, dokým je šanca. Moc bych ti to přál, aby to bylo i v prvním závodě v Adelaide. No, doufám. Ještě něco zajímavého nám řekni, než se skováš v útrbách garáží. No, takové něco Galtu, to bylo to super, až ty pneumatiky moc brzo odcházely, ale auto dobré, dá se ovládat, sice jsem tam nějaké driftíky pro diváky, ale super jsem spokojený a zastavení auta. A vzkaz pro šampiona Ondru Zaleši k této sezóně? Nemá šancu, jednoducho. Díky prozatím. Díky, čau. Tak, tolik k dnešnímu závodu. Vidíte se zajíždět už pomalu do garáže. Zkusíme Ondru Zaleše. Jo, Ondro. Hej, vítám tě v liveu. Promiň, že jsem tě tam jsem tak ptal. Můžeš nám, chtěl bych od tebe nějaké vyjádření, to, jak jsi viděl to Strace, jenom krátce, rychle. No, viděl jsem ho s tím, že jsem měl pořádně set, ale zase na druhou stranu potřebovalo se otestovat gumy, brzdy a motor a zjistil se pár nedostatků, tak se to rodila a padla, jde budeme 100%, to už klučí. A ptal jsem se na to samé Vlada Zube, zeptám se i tebe, nějaký vzkaz pro Vlada Zube k nadcházející sezóně? Bude to maso. Tak jo, díky. Jo jo. No, já se připojuju s tímhle konstatováním Ondry Zaleše. Bude to maso. A za 14 dní v Adelaide. Naviděnou a naslyšenou.